Takže čau lidi, já jsem Milo, vítejte na mém Brusunovém kanále. Dneska je stream s youtuberkou Elite a budu doufat, že se tam přijdete podívat a že mi dáte odběr, ano. A mě taky, prosím. Ano, a je tu se mnou už hovoru Elite. Ahoj, Elite. Ahoj, ahojky, ahojky. Takže, co plánuju na tomhle kanále? Plánuju tady... Natáčet videa, ne? Ano, natáčet videa, jako je třeba Streaming. Streamy, A se mnou bude natáčet videa. PvP a... Jo, lidi, se mnou bude natáčet videjka, nebojte. Ano, Už jsme si to domluvili. Máme spolupráci, takže doufám, že... Já mu edituju a on se mnou točí. Ano, ona edituje a já točím. Takže doufám, že si to tu užijeme spolu a nashledanou.